Dobrý večer. Tak Martě. Jani, nefunguje to. Můžu? Jedna, dva, dobrý večer. Tak, dobrý večer, přátelé. Vítám vás na dnešním večeru s otcem biskupem Malým, kterého zde mezi námi velmi upřímně vítám. Otec Malý, přijel z Brně, děkuji. Děkuji. Budu se ho ptát já s Martinem Štartickým. Ta struktura toho večera bude velmi jednoduchá. Budeme v takové besedě jednoduché, klubové, se budeme otce biskupa ptát na různé věci a potom ve velké části toho pořadu dostanete prostor vy pro své dotazy, protože se blíží Vánoce a myslím, že to je tím pádem tak nějak na místě. Chci připomenout jednu věc. Dnešní večer probíhá jako, je to vlastně poslední večer z cyklu Sdružení Skleněná Louka, který tady provázel celý podzim, tady v domě Skleněná Louka, a ten večer se týkal tématu duše a odvaha. To téma jsme dali záměrně, měli jsme zde skvělé hosty, byl zde otec kardinál Vlk, byl zde, vystavovali zde Jiří Netík, Honza Stekli, který vystavuje teď, tato výstava, co tady vidíte teď, to je výstava Honzy Steklíka, skvělého to výtvarníka z okruhu Magora, Jirouse a dalších lidí tohoto okruhu. Byl zde profesor Cyril Hešel a další významné osobnosti našeho veřejného života. A já bych chtěl jenom připomenout, že vlastně celý ten nápad udělat to na téma, ten cyklus udělat na téma duše a odvaha nám vzešel vlastně z historie brněnské, velmi brněnské, a to je historie, která se týká pátera Martina Středy a jeho mimořádného přátelství s generálem a šéfem obrany města Brna de Sušezem v roce 1645, v roce, kdy se Brno bránilo proti Švédům. A mě by zajímalo, já vlastně hned takto položím první otázku, ona ta celá věc a situace tehdy z té doby, kdy se spojila ta mimořádná duše, ten Martin Středa, páter Martin Středa, a ta mimořádná odvaha toho geniálního velitele, který porazil tu třetí, 30-násobnou přesilu těch Švédů, kteří tady v Brně obléhali celé to město 3 měsíce marně, pak odtáhli, že? Ale změnilo to mapu Evropy, změnilo to 30-letou válku, změnilo to mnoho věcí. A já se vás chci zeptat, otče biskupe, jak tyto věci z Brna k vám do Prahy doléhly vlastně? Dobrý večer. Já nejsem historik, ale o ctihodném otci Martinu Středovi už jsem četl velmi záhy, okolo 20 let, protože v knihovně mého tatínka byla taková brožurka, která byla věnována speciálně tomuto velkému muži. Takže to jméno mi vůbec není neznámo, i když přirozeně neznám všechny ty souvislosti, ani jsem je nestudoval, ale teď v poslední době, když jsem měl jet sem a na toto jméno jsem narazil, tak jsem si zase o tom něco přečetl. A Brňáci jsou právem na tohoto muže hrdí. Když jsem studoval v Litoměřicích bohosloví začátkem 70. let, tak přirozeně mý spolužáci, kteří byli z Brna, mimo jiné i současný brněnský biskup Vojtěch Cikle, tak přirozeně tohoto muže také občas zmínili. To je, děkuji vám za tu odpověď. Víte, že tehdy se vlastně změnil průběh 30-leté války a že vlastně habsburská katolická monarchie se udržela zásluhou tohoto boje u Brna, který vyhráli Brňané nad Švédy.
Protože kdyby nevyhráli Brňané tehdy, tak měl Torstensson, šéf tedy švédských vojsk, měl úplně volnou cestu na Vídeň. Takže to byl opravdu mimořádný moment. Nicméně pojďme k tématu duše a odvahy. Já myslím, že těžko bychom hledali člověka, proto taky možná i na závěr toho cyklu, pořád s vámi, otčebiskupe, těžko bychom hledali člověka, u něhož bychom to téma odvahy ve spojení s duší hledali tak blízko sebe a nacházeli tak blízko sebe, jako nacházíme. Mohl byste říct, co, když to tak slyšíte, to téma, že tady na skleněné louce v klubu někde si dali téma duše a odvaha, co vás k tomu napadá jako klíčové, co by mělo zaznít v této souvislosti? Já se vás pak zeptám na další osobnější věci, ale můžu se zeptat takto obecně? Vy jste mě příliš vychválil, já jsem naprosto obyčejný člověk, který se potácí v nejistotách, má různé tedy strachy. A když se tedy mluví o odvaze, tak především já to chápu jako odvaha podívat se sám do svého nitra a reálně si tedy přiznat své klady i své zápory. A neobelhávat sám sebe, to myslím, že je potom tedy východisko i pro další jednání, pro další vztahy, protože člověk, pokud je nepravdivý sám k sobě, a nemusí to hned publikovat, to jsou věci, že jo, často velmi citlivé, delikátní, tak ty jeho další vztahy pak stojí na písku. Takže pro mě odvaha znamená především umět se podívat do nitra a zároveň odvaha přijmout také nejistotu životní cesty. Jistě, že člověk má určité jistoty, které si vytvoří. Přátelství, může se opřít a díky Bohu za to, pokud takové lidi nalezne. Ale přesto my nevíme ani, co bude zítra. Takže odvaha je, abychom kráčeli dál, abychom se nespokojili jenom s tím, čeho jsme dosáhli, a abychom dovedli tedy přijmout i tuto nejistotu, která provází náš život. Přirozeně já jako věřící věřím, že můj život, mé životní putování je v Božích rukou, ale je to pro mě často veliká neznámá, je to důvěra, je to sázka. Takže pro mě odvahu je také víra, kdy tedy vsadím na jednu kartu, pro mě tedy velmi podstatnou, že můj život tedy spěje k nějakému cíli, který není jenom tedy v rovině nějakých výsledků lidské činnosti, ale že se dotýkám tedy něčeho, co přesahuje mé myšlení, mé představy. Tak v tomhletom okruhu já nějak uvažuji o odvaze. Přirozeně pak se dá konkretizovat odvaha lidí, kteří byli schopni položit svůj život za svobodu během druhé světové války, během totalit. Ale to už je další kapitola, je podle mě třeba právě začít u sebe a přiznat si tedy nějak směřování své životní cesty, které je tedy také provázeno mnohými neznámými, a přesto člověk v odvaze by měl tedy vsadit, že i když někdy jde do jisté tmy, že to má smysl. Děkuji za odpověď. Jedním z cílů, proč jsme vlastně tento cyklus vymýšleli, bylo vlastně zapřemýšlet o tom, jakou funkci a jaký smysl má víra a odvaha v současné Evropě, v současné Evropské unii. Nakolik jsou ty fascinující momenty křesťanské kultury, na kterých podle našeho názoru stojí Evropa, nakolik jsou nosné a nakolik jsou vlastně zatlačeny. Máme trošku pocit, že jsou malinko zatlačeny do kouta a že dochází k takovému spojení v té Evropě na základě utilitárních vazeb a spojení bank a korporací ekonomických a tak dál. A o tom základu, že nám to hlavní, jak říká Jiří Kubina, to tady máme všude pod nohama, potom šlapeme tady, říká vynikající básník Kubina, šlapeme potom, a co to je ten základ asi, že? A říká, je to křesťanství, že? Jak toto vnímáte ve vztahu k Evropské unii? Tak já, na rozdíl od mnohých, jsem pro Evropskou unii,
protože Evropská unie málo platný je krokem vpřed a přes všechno kulhání nám zajišťuje určitou ochranu, to je důležité si tedy uvědomit, určité propojení, že nejsme tedy vydáni na pospas sami sobě. Na druhé straně vnímám vyprázdnění, že příliš tedy i Evropská unie, i když má ve své Lisabonské smlouvě, což je teda taková ústava, řekněme, Evropské unie, ty základní hodnoty, jako je rovnost před zákonem, úcta k člověku, k jeho důstojnosti, prosperita, solidarita, to jsou naprosto nádherné tedy životní postoje. Na druhé straně, bohužel ani v této ústavě není zmíněno, na čem stojí to, co pokládáme dnes za podstatu našeho soužití, a že to stojí tedy na židovsko-křesťanské tradici a na římsko-řecké tradici. Že v rámci takzvané politické korektnosti, a to mi jako velmi vadí, se nedovedeme přiznat ani k vlastním kořenům. A mimo jiné, já nechci tady teď rozvíjet otázku muslimů, ale když oni jako vidí, že my nejsme schopni ani se přiznat k tomu, na čem stojí tedy náš základ, a když vidí tu jistou rozmělněnost, a když vidí jenom to propojení na základě technických výdobytků, na základě snahy jenom růst ve své životní úrovni, tak se nikdy nedivme, že jsou zmateni a že tato prázdnota je dráždí. Tím jako neomlouvám všechna ta násilí a to, co se děje. Ale abych se tedy vrátil k tématu, myslím, že opravdu Evropa stojí na křižovatce, jestli se najde dost tedy našich časových souputníků, kteří si řekneme, zastavme se a znovu se tedy zamysleme nad tím, kde a na čem stojíme. Jestli jenom tedy na té prosperitě, a nebo jestli opravdu na těch základech, které sebou nesou také solidaritu, ochotu k oběti, ochotu dokonce položit život, soucit. Protože demokracie to není něco jednou provždy daného. To je třeba také bránit, je třeba stále tedy vylepšovat, to je proces, který nemůže být tedy jenom založen na vylepšování zákonu, ale na zodpovědnosti každého, nejen vůči sobě, ale vůči tomu celku, do něhož patří. A to se mi zdá, že tedy někdy chybí. Na druhé straně, byť tedy ti, což stojí v čele Evropské unie, nevždy nám musí konvenovat, tak přesto já mám pořád jako naději, že tady existuje spousta iniciativ občanských, lidskoprávních, charitativních, a na to já vsázím. A to je i tedy v našem státě, takže v té současné rozdruděné společnosti, která se velmi polarizuje vzhledem tedy k otázce uprchlíků, tak jsem rád, že potkávám lidi, kteří naprosto nezištně jsou ochotní pomoci těm druhým, kteří se nenechají tímhletím převálcovat a snaží se opravdu konkrétně tedy vidět, kde je potřeba. Ano, stojíme na křižovatce a jestliže tedy popřeme to, co vytváří naši evropskou identitu, tak myslím, že tedy jdeme do prázdna. Děkuji za krásnou odpověď. Já jsem tu otázku pokládal vlastně mnoha lidem v průběhu toho podzimu, kdy ta téma duše, odvaha tady nějak cirkuluje a existuje a kdy ho skloňujeme nějakým způsobem. Souvisí to s podle mě vynikajícím vystoupením profesora Petra Pidhy, které se rozšířilo i po internetu. Bylo to v katedrále v pražské svatého Víta, kde on říká něco ve smyslu, říká tam mnoho podstatných věcí, asi to znáte, to vystoupení. No, říká tam mnoho podstatných věcí, ale jedna z věcí je tato. On říká, ti lidé, kteří sem přicházejí a ti lidé, řekněme, vyznávající islám, oni nás nebudou poslouchat. Oni nás nebudou vnímat. Oni nás ani jako, oni nás vnímají opravdu jako podřadně, protože oni mají něco, co my nemáme. A to je, oni mají víru a oni mají náboženství a my jsme to ztratili. Profesor Pidhata to říká velmi ostře.
je to jasný a čistý apel k té společnosti, ale všimněte si, že ten apel má sledovanost na internetu nějakých 150 tisíc záznamů. Zkuste se tomu prosím něco říct. Ano, on to řekl ostře, nicméně musím říci, že se mi to zdá trochu černobílé a že teď opravdu záleží na nás Evropany, nakolik my intelektuálně a duchovně budeme tomuto čelit. Nejen abychom bránili tedy svoji vysokou životní úroveň, ale že chceme tedy jako odpověď dát také určitou duchovní perspektivu. A to myslím, že hodně tedy chybí. A ti muslimové to cítí. Já neříkám, že všichni, je to velmi jako různé, ale tuhle jistou vyprázdněnost cítí. Víte, já to dávám konkrétně jako příklad. My v duchu tedy svobody slova v podstatě si myslíme, že můžeme všechno. Já jsem pro svobodu slova celý život se snažím, aby svoboda slova opravdu byla vtělena do života naší společnosti. Na druhé straně svoboda slova má jako své meze. A tam, kde někoho urážím, tak tam končí má svoboda. Já nemám potřebu jako Charlie Hebdo urážet mínění těch druhých. Ano, já mohu mít ironii, mohu si dělat legraci, ale když vidím, že se to někoho dotýká, no tak tam si jako staví meze. Já nejsem proto, aby byla cenzura, protože to se nikdy nedohodneme, co už ano a co už ne. Ale aby to bylo tedy v lidech, aby měli ten maják, tak tady je dost. A ve jménu svobody slova se jakoby může všechno, protože vždyť je to všechno jenom taková slovní říčka, vždyť jako v podstatě o nic nejde, ale svoboda má tedy své meze a tohle myslím, jako, že v Evropě chybí. Já vím, že mnozí tomuhle nerozumějí a když to jako někde vyslovím, tak vím někdy ty zamračené tváře, ale přesto si myslím, že tohle jako konkrétní příklad, že to s námi Evropany taky jako není úplně v pořádku. Znova říkám, já nejsem pro cenzuru, ale právě pro vyzrávání občanské zodpovědnosti, s níž tedy souvisí tedy také, abychom dovedli dobře nakládat s tou svobodou. A dobře nakládat svobodou znamená umět se také omezit. Nejen prostě pořád jako chtít více a více, a teď nemyslím jenom v tom materiálním slova smyslu, to je jako příliš laciné, ale vůbec chtít jako, že mohu zasáhnout tam nebo onde, bez ohledu tedy na to, koho to může tedy nějak tak nitelně zasáhnout. Předám slovo Martinovi Štrteckému. Já jsem se vás, otče, chtěl zeptat, a co se týče té Evropy jako takové. Mě zajímalo, v rámci dnešní současné situace, dovedete si představit třeba, že by se... Vy mě tady pěkně odhalujete teda. Spíš jsme vás zahalili. Tak to musím takhle, aby zahalili. To vypadalo lépe. Ne, dobře. Já se omlouvám, já jsem se jenom chtěl zeptat, a jestli si dovedete třeba představit situaci, nebo že by přišla chvíle, moment, nebo dejme tomu třeba éra, kdyby právě islámem bylo to křesťanství v Evropě, dejme tomu, potlačeno v uvozovkách na tu druhou kolej. Například, když si vezmeme z hlediska historie, tak když si vezmeme, jakým způsobem křesťanství expandovalo a teďka v podstatě spousta lidí si tuhle otázku klade, jestli čirou náhodou teďka... Časem. Samozřejmě časem, jako to nemusí být pochopitelně zítra nebo za hodinu, ale to může být třeba 100 let, 200 let. Ví Bůh. Já už se toho díky Bohu nežiju, ale... Možná taky 5 let třeba. Třeba. Tak já nevidím do budoucnosti, ale pro mě je to především výzva pro nás Evropany, abychom opravdu alespoň získali znovu nějaké základní znalosti o křesťanství. Stále tedy to opakuji doslova, protože dneska čtu i v denním tisku, jak mnozí říkají, my si tady tu křesťanskou civilizaci nedáme vzít. Co vědí lidé o Velikonocích i v naší společnosti? Často ani o Vánocích toho moc nevědí. A v podstatě není nějak jako snaha více se dozvědět, i když musím jako pochválit sdělovací prostředky, že po roce 1989 je snaha vysvětlovat podstatu třeba křesťanských svátků. Kde je ten rytmus křesťanských svátků? Prosím vás, tím já jako nechci říci,
že všichni mají být křesťané, protože to je svobodné rozhodnutí, ale dneska se ztratil naprosto tedy rytmus prožívání času, prožívání roku a víceméně ty křesťanské svátky v tom nehrají žádnou jako roli. Jo, protože dneska neděle to se naprosto vytrácí a neděle ta souvisí tedy s křesťanskou kulturou a s křesťanským tedy duchovním obzorem, že to má být tedy den odpočinku a tak dále. Myslím, že to nemusím tady jako rozebírat. Takže v tomhle já vidím čelení vůči, ano, někdy i agresivní, v nějakém invazi, až mohu říci, že jo, islámu do Evropy, že my v podstatě pořád jakoby ustupujeme a neuvědomujeme si tedy to základní, abychom znovu tedy postavili svůj život na tom, z čeho tedy vyrůstá to, co pokládáme za naprosto samozřejmě výdobytky. Umět tedy dát jakýsi rytmus našemu času, umět se seznámit tedy, co křesťanství je. Znovu říkám, prosím vás, já jsem dalek toho, abych někoho tlačil, aby se stal křesťanem. To musí být svobodné rozhodnutí. Ale myslím si, že patří ke vzdělanosti evropského člověka, aby o tom křesťanství něco věděl. A opravdu vidíme, jak je to třeba i v naší společnosti a nedělám si iluze o společnostech i na západ od našich hranic. Za druhé, já jako doufám, že i v rámci islámu časem dospějí ti mnozí učenci, kteří ovlivňují to myšlení velké části islámského světa, že nebudou brát Korán do slova, ale že Korán budou tedy také nahlížet, ano, jako závažné slovo, dobře, z jejich strany Boží slovo, ale které reaguje na určitý historický kontext. Já stále tedy zase říkám takový jednoduchý případ. Díky Bohu, že my křesťané jsme dospěli k tomu, bereme Bibli vážně, ale nebereme ji do slova. Protože tam jsou různé literární druhy. Bible vznikla během tisíce let. Reaguje se tam na různé tedy historické situace a je třeba vidět ten kontext. Protože z Bible já mohu dokázat všechno. I to, že mám zabíjet toho, kdo nevěří jako já. Já čtu teď zrovna zase znovu a už pokolikáte starý zákon. A když tu knihu Makabejských, anebo když tu knihu Soudců královských, tak mě kolikrát stávají vlasy na hlavě. Takže je třeba si uvědomit ten důraz, smysl tedy toho úryvku, ale nemohu vytrhávat z kontextu. A to samé tedy platí o Koránu, jsou někteří tedy učenci, kteří tomu dospívají, ale bohužel ještě velká část tedy muslimů tohle to nepřijímá. A v tom já vidím zakopaného psa, protože jakmile řeknu, že je něco tedy neměnné a v Koránu jistě, že jsou tedy ustanovení, která reagují na konkrétní situaci 7. století, že jo, protože Mohamed vystoupil v 7. století, tak když to řeknu, tohle se nemůže měnit, no tak samozřejmě tím potom je to nehybné a aplikovat něco, co dejme tomu bylo nosné za dané situace na 21. století, tak to možné není. Tak já doufám, že postupem času převáží i v rámci muslimského světa tento proud, který dosud tedy bohužel spíše nahlížen jako heretický a ti nositelé toho, já některé znám, tak zrovna tedy nemají na růžích ustláno. Tak já bych jako nerad viděl ten muslimský svět jenom jakožto značku. Já teď byl zrovna ve Středoafrické republice, kterou navštívil papež František. Byl jsem tam těsně po té návštěvě a setkal jsem se tam také s dvěma imámy. A já to nechci idealizovat, ale víte, když člověk přistupuje k tomu druhému jako člověk člověku, tak jsme si vyjasnili, že máme některé rozdíly, nicméně, že je třeba tedy uvažovat o tom, co je tedy aplikovatelné pro tuto dobu a to tedy zdůrazňovat, ať už tedy v Biblii, ať už tedy v tom Koránu. Takže jsem z toho docela měl radost, ani jsem takový naivní, že nějaký můj rozhovor může jako ovlivnit to nebo ono.
Já jenom mám tady strach, že se nic neví o Koránu. My jsme stále jenom krmení zprávem o tom násilí, které je třeba odsoudit, je třeba se proti tomu bránit i silou. Na druhé straně to není tedy ještě celý muslimský svět. Já se chci zeptat na jednu věc, která s tím souvisí, s tou otázkou. Ještě byl zde jedním z našich hostů, byl vynikající dokumentarista český páter Jan Hanák, a ptali jsme se ho právě na tuto věc a on říká, no ale já si dovedu představit, že Evropa prostě časem nebude křesťanská v první řadě. A já se vás chci zeptat na představu, pokud by Evropa nebyla křesťanská v první řadě, jak byste to osobně cítil, takovou situaci? Je pro vás vůbec myslitelná a přijatelná taková situace? Je myslitelná. Zahynuly různé civilizace. Byl bych z toho smutný, ale pokud tento proces bude pokračovat, tak přirozeně to může spět ke konci. Zase vyroste někde něco nového. Jo, takže v tomhletom se snažím být tedy realistou a vidět tu situaci, jaká je. Protože dneska bych řekl, že už není jenom taková ta čistá sekularizace, kdy všechno duchovní i náboženské se tak nějak jako hází stranou. Dnes spíše žijeme v době synkretismu, takového zmatku. Část mladé generace hledá, ale v podstatě se nechce vázat. A víceméně tak jako propojuje nespojitelné. Tohle já vidím jako hlavní výzvu i pro nás křesťany se snažit ukázat, že já mohu nasávat i z těch jiných duchovních tradic, pokud jsem někde jako zakotven. A tohleto zakotvení dneska tedy poměrně dost jako chybí u velké části tedy nás Evropanů. Takže pro mě je to otázka a klidně tedy připustím, že může křesťanství v Evropě zaniknout, byl bych nerad. Přirozeně jako křesťan bych si přál, aby tomu bylo naopak. A spíš znova říkám, na druhou kolej se dostat spíš. Prosím, ne, spíš než zaniknout, spíš na druhou kolej se dostat. No, no rozhodně no, ale záleží opravdu na nás Evropanech. Ty muslimové jsou pro nás šance. Ono se to viděno z toho bezpečnostního hlediska, z toho hlediska politického, ekonomického, ano, to všechno je důležité vzít v úvahu, ale nevidí se to z toho hlediska duchovního, že muslimové jsou pro nás tedy výzvou. A teď jak se k tomu tedy postavíme? Jestli jenom postavíme ten meč, ano, který je někdy jako oprávněný, anebo jestli proti tomu postavíme nějakou duchovní sílu. Ano. Ta duchovní síla by byla nádherná. O tom asi celý ten náš cyklus tady je a proto také o tom hovoříme. Ještě se dostaneme, k těmto věcem se dostaneme určitě i z publika, na toto budou zajímavé otázky. Nicméně já bych se ještě předtím, než se dostaneme k jistě teď zajímavému tématu Vánoc, které nás všechny oslovuje a nelze se mu vyhnout už teď, když to tak řeknu trošku, no, tak bych se rád vrátil ještě k tomu tématu duše a odvaha. Víra a odvaha. Jak důležitá je pro vás odvaha ve víře? Je podstatná, je zásadní odvaha pro víru? Pro mě tedy jo. Já se hádám s Pánem Bohem, spoustě věcí jako nerozumím, a přesto si stále tedy uvědomuji, že stojí za to, jo, znovu jít, znovu vykročit, právě jak jsem to naznačil už jedné z prvních odpovědí. Takže pro mě víra je opravdu odvaha. Já si to nemohu nahmatat. To je příslib, kterému já věřím, ale nemohu si ho tedy ověřit. Přirozeně zpětně, když se dívám na svůj život, tak vnímám podivuhodné nitky ve svém životě, že něco, co bylo třeba neplánovaného, dopadlo naprosto neočekávaně pro mě, že se mi něco jako objevilo, co mě oslovilo a tak dále, ale dopředu já jako příliš nevidím a člověk přece jako touží nějak si nahmatat a to není jako špatné, to já vůbec jako neodsuzuji.
Takže pro mě víra je opravdu spojena s odvahou a já se k tomu přiznám a v tomto smyslu pro mě víra je dobrodružství. Mně by se jako nežilo dobře, kdybych žil jenom z takových hotových odpovědí. Přirozeně respektuji učení církve, respektuji tradici církve, ale zároveň je to pořád pro mě něco jako nového. Není to jenom opakování, ale je to něco nového, takže taky i ten zítřejší den nevím. A já potom jako zjišťuji, když tak jako večer zpytuji své svědomí, než ulehnu, třeba, že ten den se jako něco udál a tam si říkám, aha, to nebylo jenom jako v souvislosti s tím, že by to bylo jako vypočteno, protože člověk si jako něco může tak naplánovat, je to dobrého a najednou něco, co tak jako zajiskří. A z toho mám obrovský radost, ale je to opravdu v mém životě ve své většině vždycky ex post. A to mě jako posiluje, abych tedy znovu do toho šel. Takže víra pro mě je každodenní tedy rozhodování a jsem za to rád. Protože ten život jako není nutný, to není žádné jako frajerství, to není žádné takové riskování nebo adrenalin, jo, to by bylo jako snižování. To je záležitost tedy bytostná. A opravdu mohu říci, že čím jsem tedy starší, tak člověk už když stárne, že jo, tak jako rád už má takový ty jistoty, mám už takový tu strukturu toho myšlení, samozřejmě si dovedu odůvodnit to nebo ono a strašně se toho bojím, abych takto nevystupoval před lidmi, abych vždycky jako kazatel také ty lidi pozval k tomuhle hledání a k téhle odvaze, abych nevystupoval jako ten, který prostě ví a který jim to naservíruje, protože to by byla pro mě smrt víry. A když se vrátím jenom ještě zpátky k té odvaze, k čemuž si myslím, že se pojí pravý opak odvahy, což si myslím, že je strach. Myslím si, že ve většině větší spojitosti o tom není ani pochyb. Chtěl jsem se ptat vás osobně, otče, zažil jste vy někdy opravdu strach? Děsivý strach. Děsivý? Až vražedný třeba? Jej, já zažil strachu. Víte, mě právě osvobozuje to, když si ten strach přiznám. Tak teď konkrétně, nedávno jsem byl ve Středoafrické republice, kde ta situace bezpečnostní není jako dobrá. Tak to víte, že jsem měl strach, když jsem tam s tím misionářem jel tou buší, protože tam se stává, že, jo, že tam najednou někoho přepadnou a chtějí nějaké výkupné nebo toho člověka zatknout. Tak to jsem měl strach naprosto konkrétní. Jsem rád, že jsem to překonal a velmi jsem si tedy oddych, že jo, když jsem tedy v pořádku odletěl. A obdivuji ty lidi, kteří tedy tam žijí a kteří jsou schopni tedy v tom pracovat. Strach jsem měl před každým výslechem v státní bezpečnosti. Já byl teda stále a stále tedy vyslýchán, to o tom tady nechci mluvit. A i když by se řeklo, že už člověk jako měl nějakou zkušenost, tak právě to, že jsem si ten strach přiznal, tak jsem odolal. Jo, že jsem si neřekl, ty jsi takový machr, ty je nějak jako zvládneš. Měl jsem strach, přiznávám to. Nebylo mi vždycky lehko, ale právě tím, že jsem si to připustil k tělu. Samozřejmě mám strach, jak mé upřímné slovo třeba přijmou ti druzí, protože někteří řeknou, no jo, to je slaboch, to je exhibicionista. Mám strach, jestli jako se mi podaří to, co chci nějak sdělit, jo, jestli to bude dobře pochopeno, takže tím jako prosím vás nechci říci, že žiju v neustálém strachu. Ale ten strach provází můj život a já si to nezapírám a to mě jako velmi tedy osvobozuje. Nenalhávám si, že, jo, že jsem jako bezvadný a tak bych to přál jako lidem, aby tohle to nějak jako zažili. Přirozeně, kdyby člověk jenom jako žil ze strachu, to není možný. Ty radosti převažují, to pozitivní převažuje, to mohu říci, ale na druhé straně ty strachy tam jsou. Přirozeně mám strach, jistě, že tedy věřím, že můj život může zpět k nějaké plnosti boží, ale nevím, co mě bude čekat, jestli budu mít třeba nějakou nemoc,
A jestli tedy v té nemoci obstojím, já když chodím k těm umírajícím a chodím hodně k umírajícím, tak radši jako mlčím a ty lidi vezmu za ruku, protože já v té situaci nejsem, jo? Nejsem takový ten machr, abych jim mohl jako říkat, jako co teď mají. A tak si jako tak někdy říkám, tak kamaráde, až ty třeba budeš ležet na té posteli, jestli tedy budeš schopen se s tím nějak jako vyrovnat. Jo? Takže já myslím, že ty strachy, že jsou přirozenou součástí života, jenom by nebylo dobré stále se tedy v nich pohybovat, stále nechávat zaplňovat svoji mysl těmi strachy, ale brát to tedy jako součást a nějak to zpracovat. Vy jste za totality, za minulého režimu zažil velká příkoří. Byl jste vězněn, zažil jste pronásledování státní bezpečnosti a podobně. Chtěl jsem se zeptat, jestli to, co jste musel obětovat této myšlence za svobodu, nepřišlo vám to někdy jako oběť, vaše osobní oběť, vlastně nepřišlo vám to někdy, že jste obětoval až příliš? Ano, přiznám, tyhle ty otázky také ve mně byly, protože já jsem studijní typ, hrozně rád jako čtu, a tak jsem si představoval, že budu někde ještě studovat v cizině, něco do té hlavy nasoukám, a v podstatě to nebyla možnost. Tak tohle mi tak nějak jako kolotalo hlavou a přiznám se k tomu. Nicméně musím říci, že i ta doba ponížení, že byla pro mě dobrou školou, protože mě pomohla k tomu, abych zpracoval svoji nenávist, když mě ty estébáci drželi pod krkem a když mě nemravně jaksi osahávali na určitých částech těla, že jsem vydržel a že jsem nepodlehl tedy nenávisti. Zároveň mi to tedy pomohlo, že jsem se naučil mluvit s lidmi, protože v chartě, že jo, to byla taková směsice lidí, to je neuvěřitelné, že jsme vůbec jako spolu mohli být, jo, protože tam bylo celé to spektrum, ten vějíř lidí různých jako světonázorů, různých cest, že mě to naučilo tomu druhému naslouchat, který třeba vycházel úplně z jiného nějakého duchovního zázemí. Tak tahle ta doba, který jsem něco obětoval, zase tedy opravdu mohu říct si upřímně, to není nějaká póza, vyzněla pro mě pozitivně a i když pořád tam kolotoval taková trochu jako lítost, že jsem nemohl nějak jako studovat, že jo? Když já vidím dnešní mladí lidi, jako můžou studovat tam, dostávají stipendia, tak i dneska tak taková trošku jako závist, tak já už jsem starý chlap, tak teď už samozřejmě vím jako své, tak to tam bylo, ale nepřeváželo to a jsem rád, že jsem to dovedl zpracovat. Takže mně se o tom jako nedobře mluví, aby to nevypadalo, že já jsem jako machr, nebo že jsem dokázal to, nebo ono, ale ta doba pro mě nebyla prázdná a velmi mi pomohla i pro tuto službu jako biskupa. Že člověk jako zůstává realisticky nohama na zemi. Možná blíží se Vánoce tedy s mými obklopení mediálně a materiálně. Už všude, už dlouhou dobu, už několik týdnů vlastně, aniž tu zatím ještě jsou. Nicméně, pojďme se chvíli bavit o Vánocích. Mě by zajímalo, vaše osobní vzpomínky na dětství vánoční, na dospívání vánoční i na současnost vánoční. Jak dá se to srovnat, dá se to přirovnávat k něčemu, jak jste měl prožíval jako dítě Vánoce. Mělo to něco s tou ladovskou idylou? Asi víte, kam směřuji. Ano, Josefa Lodu já mám rád a vždycky se na ty obrázky podívám rád. Já jsem prožil moc hezké dětství a na Štědrý den si pamatuji velmi dobře. Ráno tatínek nás vzal
do Prahy. Šli jsme většinou k pražskému jezulátku, což je kostel Panny Marie Vítězné v Praze na Malé Straně. A nechali jsme tedy maminku, která připravovala, že jo, štědrovečerní večeři. Šli jsme potom, postili jsme se, to si na to dobře pamatuju, to jsme drželi, protože dříve v katolické církvi byl zvyk, že na štědrý den byl půst a teprve se začalo jíst až při té štědrovečerní večeři. A od toho pražského zolátku jsme se prošli trochu Prahou, tatínek byl velmi kulturní člověk, tak nám jako něco řekl o té Praze. Já jsem měl 3 sestry, takže jsme šli s tatínkem, celkem nás bylo tedy 5. A potom jsme šli do přírody a skutečně jsme celý den tedy nejedli a strašně jsme se tedy těšili na ten večer, který byl velmi skromný na tehdejší podmínky. A maminka dovedla připravit báječnou atmosféru štědrovečerní večeře. A poté jsme vždycky poslouchali na tom starém gramofonu, dneska ty gramofony se prodávají za 1000 korun na tu kličku, kde byla rozvrzaná deska Rybový mše, hej mistře, staň bystře. Takže tahle ta Rybová mše... V kostele se to nehrálo vlastně. V kostele se to nehrálo. A tak to jsme vždycky potom poslouchali po večeři a šli jsme na půlnoční. Takže ten den byl opravdu v klidu, úplně vyňat z té běžné všednosti a byl to slavnostní den a opravdu jsme prožili tedy zase vztah i vůči rodičům, i vůči sobě navzájem, protože to nebylo ničím rušeno. Nebyly žádné mobily, nebyly žádné počítače, nebyla žádná televize, my jsme neměli ani rozhlas a tak dále, takže v tomto smyslu já tedy rád vzpomínám na Štědrý den. A Štědrý den je do dneška pro mě hodně takovým dnem klidu. Velmi rád na Štědrý den vyrazím do přírody a teprve potom, že jo, večer mám půlnoční, nebo někdy ještě trochu jako dříve, ale chci ten Štědrý den prožít dost jako v klidu a to mi zůstalo. Tak myslím, že právě k tomu Štědrému dni patří jisté štěšení, ano, radost z požitku žaludku, ale aby tam nebyl jenom ten požitek toho žaludku. Já potom, když mám půlnoční a teď cítím tu rybinu od těch lidí, že jo, a jak tak si ulevujou, jo, a jak tak jako poslouchají a dojímají se nad Ježíškem, tak se musím tak jako v duchu smát. Snad je tam průvan v tom kustu. Mě, víte, vytanula mě teďka na mysli ta píseň Karla Gotta Vánoční strom. Většina ji asi znáte, ale někteří možná neznáte. Ta píseň je velmi pěkně zaspívaná Gottem a nevím, jestli ji znáte. Je to o tom, že chlapec zůstal s mámou sám a tatínek jim odešel a tohle. A je to vlastně nostalgické, velmi, velmi nostalgické, velmi smutné pojetí Vánoc. Je to takové jako, že pro Gotta teda nic špatného bych řekl, on se naopak ve většině svých písní snaží vrátit do dětství, do mladosti. Vy jste taky ty Vánoce zažíval i v dobách těch 70. let, potom konce 70. let, 80., kdy jste byl pronásledován. Můžete i k tomuto se nějak vyjádřit? Taky. Já jsem Štědrý den vždycky prožíval se svými rodiči, i když jsem byl bez takzvaného státního souhlasu. Maminka zemřela dříve než tatínek, tak potom už jsem byl sám s tatínkem a velmi rád na to vzpomínám. Tehdy jsem nesměl veřejně sloužit, takže jsme měli bohoslužbu s tatínkem jenom vodvovou. Bylo to tedy velmi intenzivní. A zachovali jsme ty zvyky, protože tatínek neměl vařit, já do dneška nemím vařit, takže sestra nám, že ho připravila toho kapra a salát a teď už ten gramofon nemám, ale s tatínkem jsme drželi tu tradici na tom rozvrzaném gramofonu. Jsme slyšeli tu falešnou už tehdy z té ohrané desky mši Hej mistře, staň bystře. Takže to jsem si nenechal vzít ani v té době, kdy to nebylo lehké. Tak já jsem se ještě chtěl zeptat, a když vezmeme ty Vánoce třeba dneska,
A jakým způsobem třeba vy se díváte na tu komercionalizaci, třeba v porovnání, když si vezmeme třeba před těmi 50 lety, možná třeba 40, kdy můžeme třeba mluvit o takovém těch pokusech o to zbolševičtění v uvozovkách. Jakým způsobem vy třeba vnímáte dneska v rámci těch komercí a tak dále ty Vánoce? Takové to komerčně zneužití Vánoc, ne? No já tak, já se nepohoršuju, vadí mi to. Já mám rád koledy, je to velmi prosté vyjádření opravdu vroucí zbožnosti. Mně se na těch koledách líbí ta vroucnost, jistě, že z literárního hlediska bychom těm koledám mohli vyčítat to nebo ono, ale vadí mě, že ty koledy na Staroměstském náměstí se hudlají už od října. Takže je to taková kulisa a to mě vadí. Dobře, ať lidi teda kupujou každý jako svého štěstí strůjce, nelíbí se mi to, ale že tou kulisou se stávají tyhle ty vroucí koledy, to mě opravdu tedy vadí. Protože oni mají jako obsah, je v tom pokora, je v tom radost, ale taková ta duchovní radost, ale ve spojitosti tedy s tím nakupováním, tak se víceméně tedy ztrácí. Já nebudu moralizovat, já vždycky říkám, že tím největším darem je, aby člověk dal sám sebe. Tak pokud ty lidi alespoň i v tomto mumraji nějak prožijí při té štědrovečerní večeři nebo během vánoční svátku, že jsou si blíž, tak díky Bohu za to. Protože někdy se mi zdá, že my se příliš zahrnujeme těmi dárky, ale nedáváme sami sebe. Protože to vím podle sebe, že je pro mě jako lehčí vytáhnout tedy tady 500 a někomu jako něco dát. Ještě si tak jako uchláchlím svědomí, že jo, jaký jsem dobrý, že pamatuju na toho druhého, ale jako věnovat tomu druhému čas a nějak mu třeba jako naslouchat a nějak s ním jako bejt, tak tam tolik té trpělivosti nemám. A já myslím, že právě k tomu jsou tedy ty Vánoce, když už tedy tyhle ty krásné svátky jsou. Nehledě na to, že se jako vytratil ten obsah narození toho Ježíška, to není nějaký dojáček. To jsem se chtěl zeptat právě. Ta nostalgizace Vánoc, jestli vám nevadí. To je přece jako něco úžasného, že ten nepostižitelný Bůh, kterého nemůžeme nahmatat, takže to boží, to nehmatatelné se spojilo s tím naším hmatatelným, s tím lidským. A že to dostalo tedy konkrétní podobu v tom konkrétním muži, který byl muž jako my všichni, se všemi svými vášněmi, takže se to stalo zřetelným. Tohle bohužel se tedy vytrácí, protože jistě, že se člověk dojme a díky Bohu za to, že aspoň ta naše doba nestratila smysl pro takové rozměnění nad novně narozeným životem, ale přece jako ten křesťanský obsah je hlubší. A to bohužel jako nějak tak sdělit, to je poměrně dost těžké. Zůstává tedy u té něhy, kéž by tedy ta něha byla, to se mi líbí současný papež, je to chlap opravdu ze vším všudy a že stále mluví tedy o něze. Jo, ta jako by se vytratila, ale přece jako tohle to nestačí, u těch Vánocích se jedná ještě o něco tedy zásadnějšího. To myslím, že bohužel jako je někde v pozadí. Na druhé straně nemá cenu plakat, záleží na nás, křesťanech, jestli tohle to dovedeme sdělit, a nebo jestli se také tedy utíkáme jenom do té oblasti sentimentu. Mě by zajímalo, ty Vánoce jsou prostě obaleny tím smutkem, jako. Jsou takové dnes a přitom je to radostná zpráva přece. Jak si to vysvětlujete, že k takovému obratu došlo? Jo? Že většina písně smutných týkajících se Vánoc, nemyslím teď úplně základní koledy, ale myslím třeba písně 20. století. To nevím, já opravdu Vánoce prožívám, že se nedívám na televizi, jestli třeba to jsou tam pěkné programy, já skutečně Vánoce prožívám s těma koledama, s tou rybovkou, takže tohle to jde trošku mimo mě. Přirozeně já se vždycky i o půlnoční, i o horu božím, případně o Štěpána, na Štěpána, vždycky poprosím lidi, že se budeme modlit za ty osamocené,
že se modlíme za ty, co musí být ve službě, nemohou být se svými rodinami, hasiči, piloti, lékaři, jo, je to opravdu jako i pro ně nepříjemné, že jsou lidé, kteří leží na lůžku, kteří tam musí zůstat, takže je dobré si tedy uvědomit a být vděčný za to, že já mohu jako prožít tuhle radost, takže jistě, že ty svátky jsou provázeny tím smutkem, ale v podstatě na druhé straně bychom neměli zůstat jenom u toho rozměžnění během těch Vánoc, měli bychom nějak takto umět přenést do toho běžného života a rytmu roku. Je to radostná zpráva. Je to radostná zpráva, takže já to opravdu tady prožívám jako radostnou zprávu. Já se nenechám opravdu tyto dny nějak tak ovlivňovat ani sdělovacími prostředky, nebo že bych ještě poslouchal tedy nějaké pořady, protože většinou že jsem tedy hodně, bych řekl, to je nepěkné slovo. Atakován. Ne zaměstnán, to by znělo nepěkně. Prostě rozvíjím svoji službu pastýřskou, takže tam mě zabere celý ten vánoční čas. Takže to prožívám trošku jako z druhého břehu. Jasně. Ale chápu ty lidi a opravdu je neodsuzuju a jsem rád, když se na nich vyloudí úsměv. Jo, a já jsem třeba před nějakým časem v katedrále právě zmínil tu něhu, a teď pode mnou se začali laskat dva mladí lidi, kteří to asi pochopili, že jo, že tedy by si měli jako projevit tu lásku. A teď se tam začali cumlat a já jsem tam jako měl ještě mluvit o další radostné zvěsti a pod tedy ambonem cumlající mladé lidi, jo. Tak jsem se musel smát, ale nenapomněl jsem je, že jo, abych jako celou tu atmosféru neskazil. A tak to jsou někdy takové zážitky. Ano. Trošičku ještě pokročíme k poslednímu tématu, na které se vás chceme zeptat a potom už bude prostor pro vaše dotazy. A to téma se týká současného papeže Františka. Jak je vám blízká ta jeho tíhnutí k pokoře, to jeho tíhnutí k chudobě, možná chudoba není správné slovo, ale vy asi víte, jo, bavili jsme se před akcí, jsme se bavili o tom, kde bydlí papež, možná to je dobré říct, protože ne každý to možná ví. Jak je vám to blízké tady toto, to celé směřování Františkovo vlastně? Tak je dobře, že má odvahu provětrat naši církev, nemá to lehké, je to muž, který má rád lidi a ti lidé to cítí. Vymyká se tomu, aby jednal jenom podle toho, jestli ho zabírá kamera nebo ne. Je to v něm. A přece jako z lidí člověk nemůže dělat hlupáky a on nehraje na efekt. A ty lidi to jako vnímají a proto ho přijímají. To si na něm tedy vážím, přirozeně na té skromnosti. On opustil papežský palác, bydlí v domě svaté Marty, což je v rámci tedy Vatikánu dům, kde spějí hosté, významnější hosté, a on tam má tedy dva pokoje. Chce, aby byl tedy ve styku s těmi lidmi, aby nebyl izolován, nenechá se tedy uzavřít do nějakého kruhu. To je tedy velmi sympatické a já si ho vážím ještě víc teď právě, když už jsem zmínil, jak jsem byl ve Středoafrické republice. On tam byl a já už jsem to řekl někde v rozhlase, že je chlap. Ale ne nějaký takový ten machýrek, jo, který ukazuje svaly, že jo, a takový ten silák. Všechny tajné služby ho varovaly, aby do této země nejel. On si to prosadil. Ta bezpečnostní situace ve Středoafrické republice, to mohu říci, protože teď jsem tam byl, je opravdu tedy nebezpečná a on jezdil v otevřeném autě. A nedal si takzvaně říct a na ty lidi to tedy působilo. Ale zase to nebylo na efekt, jo, aby se ukázal, jaký je, ale on chtěl a stále to tam zdůrazňoval, když jsme všichni lidi, dejte hlavy dohromady, podejte si ruce. A kdo to má jako více dělat než on? Takže v tomhle aniž si ho tedy idealizuji, protože já musím říci, že se mu
vyčetl a že mě to trochu bylo jako líto, když byl na Kubě, že tam nepřijal ty disidenty. Jo, protože já mám pro ně slabost, mnohé z nich znám, tak to mě tedy mrzelo, ale to nemění nic na mém pohledu, že je to člověk čestný, že je to člověk čistý a opravdu dneska je důležité, aby lidi pocítili, že je někdo bere jako lidi. Že je nebere jenom jako masu před volbama, jako stádo, promiňte mi, těch hlupáků, který já jako mohu ohloupnout, který mi slíbím a stejně to nesplním. Tomu on jako nedělá. Proč tak, je nepřijal? Nevíte, proč je nepřijal? To je mi záhadou, já jako chápu, protože došlo, že jo, k navázání diplomatických styků mezi Kubou a Spojenými státy, což si myslím, že je dobře, také, že bude zrušeno to americké embargo a že asi jako nechtěl narušit takové to jisté uvolnění na Kubě, ale trochu mě jako mrzí, protože během té návštěvy bylo spoustu těch takzvaných obhájců lidských práv zavřeno a neměli nejen možnost tedy se s ním setkat, a vůbec jako neměli možnost se zúčastnit setkání během těch bohoslužeb a během těch tedy jeho veřejných vystoupení. Pro mě to je určitá jako záhada, nechci o tom spekulovat, ale myslím si, vycházeje z vlastní zkušenosti, že je jako velmi důležité v těchto případech, je to symbolický akt, přijmout vždycky někoho z lidí, kteří nejsou ani agresivní, ani nechtějí smrt těch vládnoucích, ani nešíří nenávist. Ale dobře, já až budu mít příležitost s Františkem mluvit, tak mu to řeknu. To pořád ještě tedy tak ve mně trošku je, ale je to dobrý chlap a díky Bohu za něj. To je krásné, děkuju. Poslední otázka moje. Já se chci zeptat, my se budeme setkávat v následujících měsících a možná i letech čím dál tím více s islámem ve smyslu výkladu islámu jako náboženství. Nevím, jak moc to náboženství znáte, ten islám, myslím, nicméně chci se vás zeptat natolik, nakolik ho znáte, jestli ty duchovní kódy toho islámu jsou podle vás stejně silné, jako jsou třeba duchovní kódy křesťanství. Tak já přece jako vidím rozdíly, že v islámu při vší úctě, jo, teď nechci nikoho urazit, ten Bůh je vnímán především jako Bůh, který vyžaduje poslušnost. Zatímco ta biblická tradice, to už se týká tedy i období putování Božího lidu první smlouvy, neboli tedy putování Židů, je to Bůh, který vstupuje do lidských dějin a je to Bůh, který chce srdce, nejenom poslušnost, který chce opravdu tedy lásku. Tohle myslím, že je dobré si uvědomit, i když tedy věříme jednoho Boha, mluví se o takzvaných monoteistických náboženstvích, že jo, židovství, křesťanství a islám, tak přece jako to pojetí Boha je rozdílné, Bůh poslušnosti a Bůh tedy vstupu do lidského srdce, nejen tedy Bůh, obrazně řečeno, který stojí nade mnou. To myslím, že je důležité. Potom, já vím, to není vůbec v souvislosti s feminismem, ale málo platné ta rovnost té ženy s tím mužem jako není. To dosáhla opravdu a židovsko-křesťanská tradice, to si málo lidé tedy uvědomují, záležitost, kterou dneska bereme jako samozřejmost, jo? Protože je řečeno, člověk je stvořen k obrazu božímu, ať už je to muž nebo žena. A to zdaleka tam to postavení té ženy, protože to přirozeně vychází také tedy ze situace na arabském poloostrově ze 7. století, to tam není. Potom ta kázeň, že jo, ta se projevuje, že jo, tou modlitbou. Často tam také tedy chybí v té modlitbě nějaká spontaneita. U nás teď křesťanů, díky Bohu za to, v evangelické tradici je to samozřejmější, v katolické tradici to začíná také se tedy prosazovat, a je to dobře, nejen tedy ty vzácné naučené modlitby tradice,
ale především tedy osobní vyslovení se, že jo, v těch intimnostech, v těch záležitostech nitra a srdce vůči Bohu. Zatímco tam tato niterná modlitba nemá tolik tedy místa, to jsou jaksi naučené citáty. Prosím vás, já to nechci zlehčovat, ale tohle jsem jako postřeh také, když jsem se pohyboval v islámském světě. Jakási taková ta spontaneita. Potom se nezdůrazňuje ta zkušenost s Bohem, ano, bere se, ano, Bůh je stvořitel a ty ho budeš poslouchat. Ale to je dobře, že v křesťanské tradici se zdůrazňuje zkušenost s Bohem, tedy v tom konkrétním životě, že ten Bůh nějakým způsobem působí, jak jsem tedy o tom mluvil, když jste se na to ptal, jako i ve svém životě, že člověk spíše jako zpětně to chápe. Je tam směr takzvané sufijské řády, to jsou takové rozjímavé řády v rámci islámu, ale ty jsou chápány tou velkou většinou islámu, jakožto tedy až i heretici, ale ty zdůrazňují právě takovou tu spontaneitu, tu niternou zkušenost s tím božím působením. To v islámu tedy tolik zdůrazňováno není, prostě respekt. Jo, tak tohle bych řekl, kromě dalších a dalších, že jsou takové jako základní rozdíly, takže já rozhodně nejsem takový naivní, že bych řekl, věříme v jednoho Boha a všecko jako už jde stranou. To je třeba si tohleto vyjasnit, ale na druhé straně umět tedy vidět i tyhle ty jemnosti a například já si na těch muslimech vážím, že dovedou projevit svou víru i na veřejnosti, jo, že pětkrát denně se pomodlí třeba i na té veřejnosti. Já neříkám, že je to jednoduché, zvláště pro náš jako chvat života, že jo, pracovní tedy během toho dne. Nicméně kolik nás křesťanů, víte, je toho schopno. Já nejsem žádný tedy člověk, který byl dával najevo na první setkání, že jsem křesťan, ale třeba když jsem v restauraci, tak udělám před jídlem kříž. A to vidím, jak ty lidi jako koukají, co to je tedy za zjev, jo. A já to skutečně jako nedělám, abych na sebe upozornil, ale protože jsem tak zvyklý z domova a dělám to dodnes, že se v duchu snažím poděkovat Pánu Bohu, že vůbec jako mám co na talíři, takže to není nějaká demonstračka, tak tohle myslím, že třeba někdy nám křesťanům chybí. Tím já nemyslím jako svědky Jehovovi, abychom chodili, že, a klepali a abychom měli hesla a chodili po předměstích velkých měst, vůbec ne. Ale že někdy nám jako chybí, abychom to své křesťanství také projevili navenek takovým tím spontánním způsobem. Takže v tomhletom myslím, že stojí za to se tedy zamyslet. Pro mě, ale to tady nechci rozebírat, docela jako nepochopitelný je to poštění i od vody, že jo, během toho Ramadánu. Jo, já jsem jako pro půst, myslím, že se to vytratilo, že půst není proto, aby člověk byl štíhlejší, aby zhub, nebo aby vyprázdnil předspaný žaludek, ale že ten půst je především proto, aby člověk znovu jako nějak tak dovedl mít své tělo pod kontrolou a nějak tak jako uvolnil trošku té, jak se dneska říká, duchovní energie, ale na druhé straně mi není jako jasné, protože to je třeba velmi kruté, že jo, v těch islámských zemích, když ty lidé jako nesmí přes ten den, nemluvím o tom večeru, kdy potom jedí, to dobře, to je jiná věc, ani tu vodu. Jo, takže třeba i ten půst bych řekl, že by se trošku více mohl navrátit do života nás křesťanů. My i v naší církvi, kterou mám tak rád a jí sloužím, tak ten půst jako bezvadně obcházíme. V pátek nesmíme jít s maso a dáme si lososa. Jo, takže to je skutečně půst úžasný. Jo? Nebo si dáme smažený sejra, splníme jako literu. Jo, tak tohle to myslím, že třeba může být taky pro nás podnětem i v těch maličkostech zase vzít docela vážně takový ty úctyhodný tradice, které se dneska vytratily. Ale to bychom se už dostali do takových podrobností. Ale jenom teda ještě než dáme prostor přátelům z publika, ještě jednou se zeptám na to, myslíte, že ty duchovní kódy islámu
mohou být stejně silné jako naše křesťanské, nebo o tom je lépe v tuto chvíli nemluvit, řekněte, já nevím. Tak pro ně jistě jsou tedy velmi silné, ale já si nejsem jistý, jestli může na základě té tradice, to, co tedy jsme, čeho jsme svědky my, že jsme dosáhli demokracie. Já se jako nechci chlubit, dobře víme, že kulhá a že nikdy nemůžeme být s tím nějak u konce, tak to si nejsem jistý, jestli lze třeba tu ideu lidských práv, jak je chápeme my, jistě, že lidská práva jsou spojená s povinnostmi, jestli to lze odvodit tedy z té islámské tradice. Ano, jsou někteří, kteří říkají ano, ale přesto si myslím, že někdy trošku jakoby dávají do ústraní některé jako velmi silné tedy výroky, jak Koránu, tak té islámské tradice. Tady bych přece jako viděl jistý rozdíl. Ale rozhodně ty impulzy jsou silné, už vůbec to, že stojím tedy jako člověk ne ve středu stvoření, ale že jsem tedy zodpovědný vůči někomu, z jehož ruky pocházím, tak tohle myslím, že je ten základní tedy podnět, který je silný a na kterém se můžeme shodnout, i když to chápání může ten být trochu... přesah. Ano, ten přesah. Ten přesah, ano. Nyní je prostor pro vaše dotazy našeho krásného publika na otce biskupa, prosím. Kristián Chalupa se hlásí, nebo Jiří Netík se hlásí, teď nevím, který z vás. Buď výtvarník Jiří Netík, který zde měl krásnou výstavu, Jiří Netík. Hlavně po jednom. Dobrý večer. Nějakého duchovního evropského rozvoje. Já se ptám na váš názor na vliv zlatého telete hedonismu evropského, tady toho zoufalství, který tady prostě je naprosto proti veškerým duchovním snahám. To je jedna věc, ta naše obrovská slabost. A je to tak rozšířené a pokročilé, že si osobně trošku vás považuji za hvězdičku na nebi. Yeah. Prosím vás, ne, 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 ne. No ne, tak to si špatně poslouchal, je to tak, jo. Že osobně si myslím, že teda jestli tady má něco zážit, tak postupně těch hvězdiček musí přibývat. Ale vidím tady ten, prostě tady versus demokracie, o které se... To už je jenom takové slovo nějaké, které mě osobně dělá problém, to je to teda hrozný, jo. Doufám, že to správně pochopíte, nebo pochopíme, ale já samozřejmě bych nemám žádné vůbec fašizující tendence, ale v té společnosti, která tady je, poměrně je velký problém s tou obrovskou, nerad to říkám, ale jakoby zmanipulovanou, nevzdělanou menšinou, jo? A teďka versus demokracie, to znamená, je pravděpodobnost, že by mohlo zvítězit, jak se již to stalo mnohokrát, prostě to nejhorší, co může být. Beru, že to zlaté tele opravdu se stává takovým základním měřítkem, že někdy příliš zvyšujeme svoji potřebu i spotřebu, těžko tomu zabránit. Já spíše tak jako zdůrazňuji větší zapojení lidí v těch obcích, menších městech, která jsou přehledná, aby ty lidi nějak tak podbořili dobrého starostu, dobré zastupitelstvo, aby si uvědomili, že je to jejich záležitost a že celková ta atmosféra vyrůstá ze zdola, aby pořád nečekali nějakého mesiáše. Tohle jako pokládám za velkou chybu, že se pořád jako očekává, že přijde ten nebo onen. Na druhé straně nesouhlasím s tím, že politika je jenom špína, protože politická činnost je důležitá pro chod státu a máme pořád možnost voleb a dát si práci s tím, že člověk nezaškrtne tedy jenom někoho, kdo tedy momentálně jakoby zazáří a tak opravdu přemýšlet o tom,
jestli ten člověk neslibuje lacině. Protože víte, co je takové šalebné při těch volbách, že se pořád jako opakují ty průzkumy, kolik kdo jako má šanci dostat. To je naprostá manipulace a na to nedat. Já tedy se rozhoduji podle toho, že tak sleduju, jak ten člověk se choval nebo nechoval, ta strana, jak se chovala nebo nechovala, a ne podle toho, jestli tedy teď během toho volebního období najednou ten žebříček popularity vyroste na tolik procent. Tohle myslím, že je stále důležité opakovat a že je třeba stále lidem říkat, záleží to na vás, co vy vytvoříte tam, kde je váš domov. Protože jistě tedy, že ti zodpovědní v čele státu mají důležité poslání, mohou schválit určité zákony, ale konkrétní život probíhá tedy v těch obcích a v těch městech. A tohle tedy často chybí a hold demokracie je, že i tohle to musíme unést. Protože kdybychom nějak tak na tom trvám, se uchýlili k tomu, že necháme tyhle ty strany stanou a že budeme tedy jenom podporovat tu osvícenou část, tak myslím, že brzo to tedy potom může přejít zase v diktaturu, protože řekne se, je to přechodné období, ale ono to přechodné období může jako přejít jako potom něco pevnějšího. Tak to je asi jako má odpověď naprosto neuspokojivá, ale jinou já odpověď nemám. Protože zapomíná se, já vždycky říkám, společnost, která zapomíná, tak umírá. Nejde o to pořád jenom žít v minulosti, ta se nedá opakovat, ale já když vidím tu idealizaci lidí, jak tak jako mluví o letech před rokem 89, tak je mi docela tak smutno. Jo, protože ano, dobře vím, že je nezaměstnanost, ale jaká byla umělá zaměstnanost? Víte, já jsem dělal taky v manuálních povoláních, tak vím, jak se pracovalo, jak se flákalo a ty lidi by si nevydělali ani z polovičky na to, za co dostávali plat. Ne všichni, to nechci jako říkat, ale třeba na stavbách, kde jsem taky dělal, tak vím, jak se pracovalo. A tato doba se jakoby idealizuje, že byla zaměstnanost, ale přitom vůbec jako nebyl odveden výkon a další by člověk mohl nějak tak uvádět. Právě, že taky u lidí chybí to, že oni mají spolu zodpovědnost za té konkrétní, za tu konkrétní tvář a tady nezbývá, než tedy trpělivost tohleto stále tedy opakovat. Vím, je to nedostatečná odpověď, ale nechci hartusit, nechci si stěžovat, ale jiné východisko nevidím. Krásně čistý a vy odpovíte velmi pozitivně, ale kolik jich je ochotno se opravdu s čistou duší postavit třeba i tomu v podstatě terorismu, navazují na ten heroismus, který jsem ještě zmínil. No. Těch lidí, kteří nebudou teda nějak patologicky zatížení, kteří si teda vezmou ten QR, jakoby nějaké realizaci svých temných půdů, ale kolik jich tady se v Evropě najdeme, kteří budou opravdu s čistým srdcem ochotní, jak vy jste říkal, položit případ. To je tedy záležitost těch muslimů, jsou to fanatici, ale skutečně jsou ochotní položit život. Ať už si o té myšlence myslíme cokoliv a ani souhlasíme s jednáním, ano, máte pravdu. Já jako příliš nesouhlasím s tím, že mladí mužové, a prosím vás, nejsem zelený mozek, když jsem prožil na vojně 28 měsíců, protože estebáci mě pořád posílali na cvičení, aby se mě zbavili z Prahy, kde jsem byl aspoň na ty 3 neděle izolován a byl jsem 28 měsíců v základní službě, žádné výhody jsem neměl jakožto vysokoškolák, ale to je jiná věc. Myslím,
Já jsem úplně tak nesouhlasil s tím a skutečně nejsem zelený mozek, že byla zrušena úplně vojenská služba. Ano, ať je armáda profesionální, ale zdá se mi, že by právě nějaký výcvik mladé generace měl být. Jo, já neříkám 2 roky, třeba 0,5 roku, ale aby tím ti lidi prošli, protože jednak, já vím, že se mi to říká těžko, opravdu nejsem zelený mozek, jednak se člověk na té vojně naučí přijímat ty ústrky. Rozumíte? A ono to je důležitý pro život, jako je to nepříjemný. Já jsem toho prožil poměrně dost, nejenom tedy potom, že jsem podepsal chartu, ale i na té vojně to nebylo příjemný. A opravdu, aby člověk byl připravený, že někdy je třeba vzít ten kvér do ruky. V tomhle globalizovaném světě nemůžeme si říci, jo, tak to se týká konfliktu někde tam, někde daleko, protože ten svět je tak propojen, že se to může opravdu týkat tedy i nás. A je důležité, i když ta demokracie, stále si to tady opakujeme, hodně kulhá, tak abychom ji dovedli taky bránit. Naprosto souhlasím a myslím si, že tohle u mladé generace moc tak jako není pěstováno. Zároveň, že není pěstováno, já nejsem žádný obrozenec, ale vlastenectví, to se dneska vůbec jako nenosí. Teď nemyslím nějaké fanglíčkářství, ale víte, my ani nevystavíme vlajku na státní svátek. Prosím vás, to není úplně jenom formalita. To je, že člověk cítí příslušnost k tomu společenství, s nímž ho pojí rodný jazyk. Já jako anglicky umím a zaplať pánbu, že tedy anglicky se člověk může domluvit na celém světě, ale pořád jsem jako Čech a pořád tedy vyrůstám tady odsud. Tady jsem získal nějaké kulturní a duchovní kořeny a je to má vlast, je to můj domov a je důležité tedy také jako cítit tu souvislost s tím. Já jako moc takový ten kosmopolitismus nevidím, jo? Protože nemohu. Byl jsem ve světě různě, poznal jsem toho hodně, ale vždycky jako vycházím z toho, že jsem vyrost tady a mohu jako nasávat i to dobré a rád se nechám jako obohatit, ale právě mě vadí i ta rozvolněná vazba vůči tomu domovu. Jo, že to je jenom potom jakoby takové provizorní, že já jsem vlastně světoobčan. Ale já myslím, že může být dobrý světoobčan, když jsem dobrý tedy zakořeněn tedy někde doma. Dobře, někdo potom jako zvolí, že žije v cizině, založí rodinu, ale musím někde být jako zakotven a nemůžu pořád tak jako jenom těkat. A tohle myslím, že třeba u nás jako dost chybí. Takže já osobně ani jsem nějaký, aby znova říkám, naivní obrozenec, tak bych stále tedy chtěl zdůrazňovat té mladé generaci zodpovědnost za ten domov a že je třeba prostě být připraven, zaplať pánbu, zatím k tomu jako nedošlo, ale někdy k tomu může dojít v budoucnosti, za to i obětovat život. Jo, v tomhle tom ty oběti za druhé světové války i oběti za doby komunismu pro mě nejsou jenom nějaká prázdná gesta, to je něco, co se týká i současné doby. A to nám tedy chybí. No. Já neříkám, že bych rád tedy pokládal život, ale cítím to, že alespoň mě to pořád tedy vrtá nějak tak hlavou a stále si kladu otázku, jestli bych byl skutečně ochoten položit život, že jo? Nejenom nějakou náhodou, že člověk přijde někam, kde ho jako picnou, ale jít jako vědomně bránit a sám jako si říkám, no nejsem tak jako v tomhle dobrý, ale přesto mi to jako vrtá hlavou. Bránit naši kulturu. A tohle myslím jako, že chybí. Že to je chyba, podle mého. A že by to měli i veřejní činitelé nějak tak jako více zdůrazňovat. Znova říkám, to není výchova k militarismu, to není výchova k nacionalismu, to vůbec ne, ale nějak tak zodpovědnost vůči domovu a tím domovem přece není jenom můj byt, to není jenom jako arcibiskupství, to není jenom církev, v níž sloužím, ale to je prostě celá společnost a celé to území, že jo, Moravy, Slezska, Čech, jo, za něž tedy... Jiří Kubina říká, ten náš rod, no. Národ.
A tohle vidím i ve školách, já mám na sebe pokušení. Z mé strany pokušení. Milí přátelé, děkuju vám všem za účast na dnešním večeru, za účast na celém cyklu Duše a odvaha a děkuju za krásný večer biskupu otci Malému. Děkuji. Martin, děkuji. Děkuji. Tak já vám děkuji za trpělivost, že jste tady věnovali tento večer a já si vážím právě toho, když dovedou být lidi jako pospolu a tady se vytváří ta změněná atmosféra celé té společnosti. Promiňte, teď to zní jako kazatelství Jana Husa.